Dobrý den, vážení a milí přátelé. Koukáme na Jugoslávka srdíčkového chlapáčka, který v tuhle chvíli má plnou pusinku papání. Máme z toho obrovskou radost. Papá, daří se mu, my čekáme, až z něj vypadne první hovínko, protože to bude zápletka, kovbojka, úplně celý příběh kocůrka Jugoslávka s utrženou zadní tlapičkou. Já bych ještě dodala, přátelé, že Jugoslav dostal jméno podle jednoho našeho výborného herce ostravského Štěpána Kozuba, který ve svých scénkách některých figuruje v roli Jugoslava. Astridovi Míšovi se to velice líbilo, takže to jméno, takže trval na tom, aby kocourek dostal jméno Jugoslav. Budeme mu říkat Jugoslávek, je nádherný, je to takový šílený jméno, chápeme, ale na druhou stranu vtipný. A není to důležitý. Důležitý je, aby kocourek byl v pořádku. Přátelé, první zápletka, která se udála ve Slaném na ulici Tomanově, se hledá kočička jedné spřátelené rodinky z Ukrajiny, která vlastně si přivezla sebou kočičku a kočička vlastně se ztratila. A ona je mourovatá. No a nalezen byl Jugoslávek a nálezkyně si myslela, že je to právě kočička od vlastně ukrajinských kamarádů a bohužel to nebyla ona. Jenže Jugoslávek byl nemocný, ukrajinská rodina ho přijala, byl nemocný a ve Slaném v jejich okruhu perimetru byla veterina zavřená. Bylo to o víkendu, takže tím, že jsme byli propojeni přes kočičku, která se hledá, tak nás kontaktovala rodinka, ptala se, co mají dělat, tak jsme Jugoslávka přijali k nám. Přátelé, bylo to velký, protože Jugoslávek zvracel. Jugoslávkovi nebylo dobře, popisovala nám rodinka, že tam měl průjem, oni ho tam měli chvilu linku u sebe, že zvrací. A zjistili jsme, že má teplotu u nás. Já ho nebudu teďka nějak prostě dramaticky otáčet, ale jedna tlapička mu chybí, to si potom ukážeme. Jugoslávek kape infuzi, má kanilku, momentálně kape infuzi a my, protože samozřejmě, když kočička zvrací a tak dál, musíme zkontrolovat střívka, tak na sonografii ta střívka se nám nelíbila. V krevní zkoušce byl zánět, byla ta zkouška krevní rozhozená, pořád ho nabíralo jakoby na zvracení, když jsme ho kontrolovali chlapečka, nebylo se čemu divit a střívka byla divná, takže jsme zrentgenovali kocourka a pak jsme mu dali svítící tekutinku, čiliže kontrastní látku, která po několika hodinách projde tím tělíčkem a ukáže vám, jestli vlastně ta kočička tu látku natráví a v průběhu té cesty trávicí se dělají rentgenové snímky a sleduje se, jestli ta střívka nejsou ucpaná. Jedna část střev tam byla velice divoká, pak tam bylo kus hovínka a plynů v jedné části, ale nakonec po x hodinách jsme dospěli k tomu, že kocourek, že ta fosforeskující látka prochází, že pokud je tam něco ucpaného, tak to není úplně jakoby po celém tom střevě, že by neprocházela látka, ale to neznamená, že by se to neznamená, že ta střívka by se případně nemohla ještě stále otevřít, protože pokud by tam bylo něco ucpaného, tak by to znamenalo operaci střev. Takže my čekáme teďka, když už nám Jugoslávek začal jíst, že vykaká nějaké to hovínko, už se na to hovínko velice těšíme v těchto případech. No, pokud se o kocourka nikdo nepřihlásí, protože on je kastrovaný, jenže kočičky se kastrují i v lokalitách, takže čip nemá, nic se nedá dělat. Pokud by se o něj nikdo nepřihlásil, tak my samozřejmě, kdyby se uzdravil, vyléčil, věříme v to plně, tak bychom mu hledali nový domov v bytových podmínkách. A já jsem chtěla říct, že nevím, jestli ta nožička, protože ona je sice utržená, ono se může rozedírat ten pahýlek, ale to posoudí až lékař ortoped, který si kocourka prohlédne, jestli se bude ta tlapička amputovat, nebo jestli ta tlapička kocourkovi zůstane. To se všechno uvidí v průběhu času a v průběhu vlastně toho, jak se bude pokračovat vlastně v té útulkové cestě dál. Zatím je kocourek v inkubační době různých nemocí
A my vás všechny zdravíme, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase. A teď vidíte tu tlapičku, jo? Teď na konci nám to chlapeček ukázal.